Takže já vás zdravím po dlouhý době na YouTube, celkovýho YouTube kanálu mého. Já jsem teď netočil nějakou dobu video, protože jsem neměl nějakým stylem čas. Tudíž jsem včera maloval, to jsem chtěl říci, doma v Praze. Teď jsem doma v Kutné Hoře, protože jsem přišel. Samozřejmě, že nosím roušky, dáváme si bacha. Všechno je teď opravdu, je to opravdu na hovno, ale tudíž se nebojte nosit roušky normálně. Takže ten, kdo si myslí, že vypadá blbec, tak prostě vypadáme, ale bohužel s tím nic nenaděláme. Jsme rádi, že vůbec můžeme něco nosit a já jsem tudíž si vždycky říkal, že rouška pro mě je jako odpor, že se to prostě nedá. Dá se to, musíme s tím bojovat vůbec celkově, protože koronavirus se rozšířil a myslím, že by bylo dobré to opravdu nosit. A myslím, že teď je karanténa do 30. vůbec dubna a budou to možná i rozšiřovat dál, takže jak říkám, noste ty roušky, byl bych za to i já rád, když to budete nosit. Samozřejmě tohleto videjko nebude nějakým stylem jako zaveden rouška, ale bude to zaveden jako vlog, takže říkám, jak to je. Jsem rád, že s váma tady můžu takhle komunikovat na YouTube, ať už je to na YouTube a tak. Já teď mám v podstatě telefon novej, tak teď natáčím na novém telefonu, tudíž já vždycky natáčel jsem přes něco jiného. Teď nemám ani úpravu, kde bych měl mít úpravu, teď jsem tudíž ještě venku se psem, ale chtěl jsem pro vás udělat vlog, protože jste se jako ptali, jestli vůbec něco vyjde nebo tak, dlouho nic nevyšlo a bla bla bla. Jo, tudíž se omlouvám, že nic nevyšlo, tam ten streameček, co jste viděli, musel jsem prostě dát odstranit pryč, protože už se prostě nedalo mluvit, jsem byl vyčerpaný, takže se omlouvám, ale tohleto videjko vyjde, nebojte, dám to na YouTube. A tudíž bych byl i rád, kdybyste mě podpořili. Já byl bych rád, kdyby tam byly nějaký ty odběry, ať už je to z hlediska zdraví a tak dále. Tudíž je mi v tom blbě, mluví se mi blbě a nebudu natáčet samozřejmě teďkon vlogy až v úterý nebo streamy vůbec celkově, protože já teď tady nemám střihací program, nemůžu streamovat a tak dále. Jsem u rodičů, tudíž se nebojte, nejsem nakažený, jezdím normálně, v pohodě, v klidu, domů, vůbec celkově se odreagovat od Prahy, od Mníšku a tedy. Teď jsme tady teda s přítelkyní, takže v pohodě jsme dneska přijeli, mám tam teda do toho do pondělí a v úterý se vracíme. Takže děkuju vám za tuto podporu a jak říkám, noste ty roušky, i když vypadáme jak blbci, ale byl bych za to opravdu rád, protože abyste to dodržovali, protože je to fakt, tenhle virus je fakt, může být i smrtelný, opravdu dávejte na to bacha. Takže se mějte a užívejte zbytek těchto dnech, zbytek dne a zbytek těch dní, co bude jako pondělí, úterý a teda v úterý teda už začínám natáčet vlastně. Takže do pondělka určitě si sobotu, neděli užijte a v pondělí bych se měl vracet a v úterý už začínám zase natáčet. Takže, jak říkám, buďte rádi, kde jsme a že nás nic neohrožuje teď momentálně. Jinak jsem rád, že některý to dodržou, některý teda ne. Bohužel se s tím nedá ovlivnit, jak říkal pan premiér, musíme jim to domluvit. Takže se mějte, zatím se mějte a ahoj.